Autorem jediného pardubického gólu v duelu Bčka proti Žvanicím byl Tomáš Kepl. Tome, prohráli jste 1-3, jaký to byl podle tebe zápas? Myslím si, že to byl zasloužená prohra, soupeř byl lepší, taktici vyspělejší, dělali jsme zbytečné chyby, měli jsme moc roztáhlý hřiště. Myslím, že to tak jako dopadlo, jak to vypadalo ten zápas. Jsi ve druhém poločase snižoval aspoň na 1-3, jak se seběhla ta golová situace? Tak náš kapitán natáhl míč a posunul mi to směrem vedle obránce a já udělal kryč do středu hřiště a obstřelem jsem snížil. Připojil ses tady k pardubickému týmu někdy během týdne, tak jaké jsou zatím první dojmy tady z Pardubic? Přišel jsem ve čtvrtek a dojmy jsou skvělý. Z kabina jako skvělá mladý kluci, což je třeba rozdíl oproti plzeňským hráčům, kdy jsem byl o 6 let nejmladší. Takže spokojenost. Co se týká zápasu, ne, ale co se týká kabiny, jo. S jakým záměrem jsem Plzeň posílal, nebo co očekáváš od tohle angažma? Hrát druhou ligu a prosadit se a po sezóně nebo v půlce podle toho Viktorka bude chtít se zkusit prosadit do Ačka Viktorky a pomoct Pardubicím, aby postoupili nejlíp do první ligy fotbalový. Děkuju moc.